Takže nazdar lidi, dneska vás zdravím u dalšího videjka, taková, mě bolí se srdce z toho, ale musím to říct. Fakt si toho vážím, že dělá tady ten kluk videa, jmenuje se Zeroxit, takže doufám, že mu dáte odběr, zvoneček, like a koment. Fakt dělá dobrý videa, koukal jsem, dělá reakce, všechno dělá storiesky a tak dále, dělá všechno proto, aby měl odběry, takže doufám, že mu dáte odběr, jak jsem mu dal teď já odběr. Adam mu dal odběr, takže Adamovi jsem řekl, že teď si dělá Roblox, že aby mu dal odběr, že je to fakt dělá dobrý videa, takže Adame děkuju, zdravuji Adama do videa. Adame jsem byl kouknout zase znovu, takže Adam děkuji, že jsem mu dal odběr. No a udělal dobrý videa, tady ten kluk jmenuje se Petr Drevko, takže fakt dělá moc hezký videa, takže fakt on dělá moc hezký videa, takže běžte se do něho kouknout. A je to tady ten kluk, on natáčí od roku, se kouknu na to, on natáčí od roku natáčí od roku nevím kolik, 2000 nevím kolik, prostě to nemůžu na to kouknout. Natáčí od roku 10. 2025, to je, počkejte, to přeložím. On natáčí od 10. března 2025, takže mu běžte dát odběr a zvoneček a tak dělá dobrý videa, prostě on dělá dobrý videa, takže kámo, dozorujte to video Petr Drevko a doufám, že uděláš nějaký video hezký, video uděláš, protože fakt děláš hezký moc videa, děláš moc hezký videa, takže mu pište do komentu, jaké videa mám udělat, jaký videa mám udělat já, Popkoj a Makurek a tady ten Zeroxit a já už mám jako Petr Drevko, takže Petr Drevko udělá nějaký video, doufám, že uděláš nějaký video, protože máš moc hezký videa. Takže doufám, že uděláš nějaký video Petr Drevko, máš moc hezký videa, takže mějte krásný den lidi a čus boost jako a.k.a. Popkoj.